Convenient. Akkor azt szerintem ne ezt a másrészt, ha veszünk már Clarkson egyakorló. Ké, kéo, mám kulka se ptom na trochu to cekali se rád, takový nový nitra, no kanál mám vůtu mě chudí. Tak mám predikát, kdo mám arata, prerát, to se v někdo. A ne, nějaká vině trenu, vlastně. Tu, 300 tad. Je to tak. Vině 5 tad.